jsme ji tak jako záměrně, jako, že to bude vypadat dobře. Jako, ne. Jo. Jsme fashion ikony, hele. 90 vteřin před E-tedy s Pavlem Bíčkem. Kam by si nám vzal na snídaní? Do Osery. Budeme opouštět dneska i Holešovice, nebo ne? Jo. Kafe. A hrozně mě baví kafe v Ukluku v Supernově Backhouse. Sladký. Za mě jednoznačně sorry, pečeme jinak. Okay. Z Brna a z pražských asi o trefleří. Mě vlastně ty věci baví, že jsou hodně jednoduchý. V tom dobrým slova smyslu myšleno. Mezinárodní kuchyně. Já mám strašně rád Asii a miluju burgery. A co se týká burgerů, největší favorit tak je Fat Fuck. Zase simple, easy, vlastně prachobyčejná věc, ale udělaná za mě jako k dokonalosti v topu. A mimo burger, to bude asi jaký píchnutí do vosího hnízda pro lexterý milovník, autentický super cool Asie. Tak mě prostě baví se já. Ještě bych zapomněl na jeden typ. Pizza. Klasika. Já už se nemusím ani ptát. Ale mě strašně jako baví na Žižkově detroitská pizza, jestli to znáš. Yes, je Third Coast. Jo, Third Coast. Je to prostě zase prasárna, těžký, ale jednou za čas, jako si tam k tomu poslal dvě piva, tak jsem jako spoko. Pavel si dá další otázku, položí. S kým by si chtěl udělat pop-up? S Jiřinou Bohralovou. Zkusím to domluvit. Tak jo, díky. Všechny moje tipy najdeš v akce Gastromapa Lukáše Hejlíka. Dlouhodobým parťákem Gastromapy je Volkswagen. A já mu za to fakt děkuju.